to parkoviště. Jarušku. Tento Jarušek mává. Ne, stojí auta. Jaruško, teďka máví autom, Jaroušku. Musí nám tady zastavit. Máví on ty. Nabírá celkem dobrou rychlost, že? Už zbývá jenom 20-30 hodin. Kolik? Už nám jede, zase už couvá. Jarošek je to všechno zkoumá. Všichni děcka dvou, on to... To je pravda, no. Jarošek je... Zajímá ho to. Tak, už tady skoro bude. Jarošku, máme tam lokomotivu. Jaroušku, připojili nám lokomotivu, jo? Asi mají pocit, že jim ujedeme, nebo zkontroluje připojení. Už Jari pojedeme, no? Pojď za mnou, pojď. Pojď. My zase pojedeme dopředu. Teď pojedeme tam, no. Proto přejela ta lokomotiva. Proto jsem ti právě upozorňovala tam na té konečné, že ta lokomotiva vlastně ten vlak jako, ona byla natočená šňupákem k těm vagónům a teďka je šňupákem správně. Že pro ně je jedno, jestli táhne nebo tlačí, víš? Víme!
strašný rachot, kdo tam bude říct. No to jo, to jsou ty vagónky, co v nich jezdili do těch dolů. Tak ono, jak je to uzavřený, no. Tak. Oh, děkuji. Čistý. Ta pecka, já bych. Ta pecka, děkuji. No.